Čauky, vítám vás u nového vlogu z našich běžných dnů, kdy jsme byli s holkama doma a různě jsme jezdili po výletech. Chci s váma probrat, jak se cítím ve třetím těhotenství, jak to všechno jde, jak zvládám péči o holky a zároveň to těhotenství. Taky vám ukážu první věci pro miminko, který mám, a vezmu vás sebou na rande s Honzou. Ahoj, já vás vítám u nového vlogu a dneska to bude asi po dvou týdnech pravý vlog od nás domova. Dneska je pondělí a já jsem s oběma holkama doma. Gabinku jsme dneska nedávali do školky, protože mi přišlo, že má nějaký trošku červený oko, tak a trošku měla jakoby ráno slepený ty řasy. Takže jsem jí to začala jenom vykapávat a nechtěla jsem, aby jako tam šla, kdyby to bylo, já nevím, za nic spojivek, a prostě budem doma. A navíc teďko byly holky na hlídání u mý ségry a u Jirky na víkend. My jsme byli s Honzou na srazu těch sportáků, kam jezdíme, a to je úplně boží akce. A jsem taková odpočinutá a úplně se mi po holkách stejskalo a chci si je užít doma a si s nima tady něco hrát a tak. A navíc potřebuji i vyklidit jarní skříně, takže se mi hodí, že jsme doma. To jsem řekla blbě, jarní skříně, jarní oblečení potřebuji vyklidit. Teďko jsme s holkama teda dole, holky se tady chvilku hrály, nasnídali jsme se a jdeme nahoru, tam budu třídit ty skříně, postavím tam holkám bunkr, to dělám vždycky, když jakoby já mám nějakou práci nahoře, že musím prostě třeba, já nevím, žehlit nebo tak, tak holkám udělám bunkr a dneska se budu hrát na to, že jsou dva pejsci, takže jim udělám nějakou jako psí boudu a budu tam třídit to jarní oblečení a pak bych chtěla jít na zahradu, vzít si tam deku a něco si tam třeba vyrábět. Monička dopapává. Moni, dáš si ještě? Monička ta už má třetí jídlo od rána, teďko má čokapiky s mlíkem. Tak to ještě dojídá a půjdem. A počkáš taky? Mám počkat na tebe? No taky. Tady mám počkat. Já tady třídím teď oblečení, tady dávám holkám pryč takový to už zimní. A tady má Gabinka svůj bunkr. Koukáš? Ne, já jsem hafík. Hafík, Gabinka je hafík. Tady mám věci, co potřebuji už dát na půdu. A tady má Monička svůj bunkr. Další zábava, děláme korále. Holky dostali takovouhle šňůrku natahovací, nebo korále, uděláme teda náramky. Na konci jsem jim udělala uzlík, dala jsem tam první korálek a holky se teďko navlíkají. Tak jsem zvědavá, jak to půjde. No, provlíkni to takhle. No. No vidíš, super. Vyrazili jsme s holkama chvilku na hřiště ještě. Máme pohodu na zahradě, zmrzlinka, taky zmrzlinka. Neznám větší pohodu, než být na zahradě, tyjo, v teple. Já už nemůžu, maminko, můžeš je prosím dojít. Dík. Já jsem tak šťastná, že už můžeme být na zahradě a užíváme si tady. Prostě jenom otevřu dveře, sedíme na terase, holky ještě jak jsou větší, tak to je prostě větší pohoda než loni. Jako jsou už takový samostatnější, hezky se tady hrajou. Teďko jdeme tady, vyndala jsem brusle z garáže a jdeme je vyzkoušet, co dostali od Ježíška. Holky dostali zatím tady ty, že mají vzadu dvě kolečka a vepředu jedno. Ještě jdu pro helmy, musím jim to zapnout. A jdem jezdit kolem baráku. Co se si říkám, jak je boží, že jsme tady investovali do té dlažby kolem domu a holčičky tady můžou jezdit na kola a na bruslích a všechno. A tamhle jede nějaký jezdec druhej, slyším. Asi už Gabi objela celý barák, ne, tak to je sekačka. Tady Honzík koupil, nebo já jsem to včera jela koupit, teda, ale jsou to pasti na vosy v Hornbachu za 189. Dobrý, ty to normálně natrénuješ, ty můžeš jít tamhle a zpátky se i odrážet. Víš?
dobrý. To pohoda. Já ani nevrátím, když spadám. No to je super. Kdo tam byl, hadíček? Nebo žížala? Žížala. Už jsme po bruslích, ještě jdeme něco vyrábět tady na dece. Což je největší pohoda, že jsme jako venku v klídečku. Na čerstvém vzduchu a jdeme dělat takový obchod, jdeme vyrábět. Takhle jsem nám nakreslila tři obchody, obchod u Eli, obchod u Moni a obchod u Gáby a máme tady různý časopisy, třeba z Billy nebo z Tety a tam si vystřihneme různé věci, co se prodávají v tom obchodě a každá, co bude chtít tam prodávat, tak to si tam nalepí. Tady je třeba máslo, holky, hele, to máte rádi, že jo? Pivo, masíčko, pivo, masíčko a tady máme i takhle nálepky oblečení, takže kdo chce, tak tam může prodávat i boty a oblečení. Tak jdeme na to. Monička prodává šaty. Ještě Moni, tady máš takovou boule, hele, tak to tam přimáčkni. Jasně. Zrovna slyším zvony, že zvoní v 6 večer a furt jsme na zahradě už asi 3 hodiny a je to takový prostě total pohoda, že nemusím nic vymýšlet, jenom se tam lepíme, něco střiháme. A holky jsou teďko na zahradě a jdu dělat večeři. Udělám teda těstoviny a k tomu jsem vydala z mrazáku guláš, co mám zmražený někdy z víkendu minulýho. Guláš se rozmražuje a jdu udělat ty těstoviny. Holky mají nejradši kolínka, takže budou mít kolínka. Taková vychytávka, možná to znáte, ale když nechcete, aby vám utek hrnec, aby z něj nešla ta pěna, tak si dáte to víčko takhle, potom dáte něco dřevěného. A prostě to dřevěný srazí takový ty bubliny, co z toho pak jdou. Takže super, já to tady nechám a jdu s holkama ještě ven. A Honzovi jsem tady udělala salát, protože my držíme ty krabičky zdraví stravování. Honza úplně 100% perfektně a když mám na něco chuť jinýho, tak si to dám v tom těhotenství k tomu, ale máme jakoby dovolený od ty výživový poradkyni, že máme nastaveny ty krabičky a potom se ještě může dát večer druhá večeře zelenina s nějakou bílkovinou, takže dělám skoro každý večer takhle Honzovi ještě salát po večeři, tak už to tady nechám připraven. Princezna otevřela dveře, ale hned je zase zabouchla a zmatená se vrátila ke stolu. Dobrý čtení? Jo. Dobrý ráno. Dneska máme úterý, já jsem Gabinku zase nedala do školky jen tak, aby jsme si udělali nějaký vejlet, protože mi přijde, že když chodí do školky, že prostě méně toho stíháme a teďko mám takovou náladu, jak je nádherný počasí, že jedeme k jednomu rybníku se tak vyvětrá, takže tady zablokuju. Holky, nebouchejte s tím, Moni. Už nám to tady kvete. Jsme tady. Tady máme ještě sebou jídlo. Už jsme dojeli. Co tam je, nějaký kytičky? You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. Holek, oblíbená zábava lezení na stromech. Super! Co tam vidíš, Moni? Tu, Gabi, ty jsi mega vysoko!
Jo, jo. Mi tady do nás narazí úplně. Čau, kačenky. Miluju vodu a rybníky. To je krásný být takhle venku dlouho. Pes to užívám hrozně a říkám si, že to je fakt dobrý, že nedávám teďko Gabinku do té školky. Kreslíme tady nějaký papoušky a motýlky. Bože, bože, co to děláš, božešky? Takhle jsem to právě chtěla. Bože, takhle to dech a udělej ti další. Gabi, co ty Mouně pomůžeš? Třeba toho papouška dobarvit fixama. Mouně to má samý třpytky, viď? Super. Ježíš, to mě tak baví něco vyrábět, holky. A pak to musíme nechat uschnout a spojíme to, jo? To mě to šolícha. Hele, Gabi, vylez nahoru, už posledních pár soustíček. A když uvidím, že to hezky bastí, že se žurnář ti dovolím koukat, jo? A já. Papaya. Jdeme na stříhání. Těšíš? Ještě jsme venku, procházíme se, už jsme venku asi 3 hodiny a je to úplná pohoda. Tady jsme ještě v takovém lesíku, tak se koukáme na stromy. A padá. A pádíme domů. To je nějaký z toho, možná vyrostou šišky asi, Gabi. Myslím, ale nevím. Gabinka veze ségru. Gabi, ty trénuješ na miminko už, viď? Jenom se s váma chci dát takový menší ještě pokec uprostřed tohohle vlogu. Já jsem, jak jsem říkala, že jsem ráda, že jsem nedala Gabi do školky, mám ten nějaký pocit, že to hrozně letí, jako jak už čekáme to 3. dítě. A Gabince už bude 5 a říkám si za chvilku už škola a tak. A pak už to nebude takový, že už si s holkama budu moc podniknout, co chci, kdy chci. Takže prostě jsem měla úplně touhu nedat jí do školky. Což šťastná, že jsou holky docela pořád zdraví a jakoby není to z důvodu nemoci, že by musela být doma. Ale že jsem si ji prostě nechala doma a takhle jsme si jako užili i na zahradě, i výlety. Protože teďko bylo nádherný počas, já si to fakt užívám hodně teda, ale je to pro mě takový nakopnutí energie a koukala jsem zase na předpověď, že zase příští týden má být třeba 3 stupně ráno a 8 přes den prše, tak to nechápu. A hrozně mě to fakt štve, to je věc, co mě dokáže naštvat. Protože prostě miluju to teplíčko, miluju, když jdeme ven jenom v triku a nemusím holky nabalovat, nemám strach, že někde vofouknou a takový ty věci. Jinak teda únava šílená. Břicho už je velký. První trimestr mi bylo blbě furt, druhý trimestr ze začátku blbě a teď ke konci už 2. trimestru, tak mě začíná děsně pálet žáha k večeru. Že se i budím, že mi je prostě blbě na zvracení.
co jsem měla teda ve všech těhotenstvích, takže prostě už se mi to jenom opakuje a už jsem si říkala, kdy to přijde, že mi přestane být blbě, ale začne mi být blbě z toho pálení žáhy. Ale je to aspoň důvod, že se nemůžu jako večer přejídat třeba něčím sladkým nebo tak, protože prostě bych věděla, že se v noci prostě zblázním z toho pálení žáhy. Břicho už je obrovský. Už hrozně funím. Cítím na sobě ty roky, že mi je 32 a první Gabinku jsme teda čekali, myslím, že mi bylo 26, no. A je to znát, že jakoby s Gabinkou jsem chodila na velký procházky, furt s Moničkou ještě taky a teďko už moc jako neujdu. Nechci si hrát na nějakou stařenku, ale jako cítím to, že jsem prostě víc unavená. Asi jak se jako i přes den musím starat o dvě děti, tak je to prostě náročnější trošku, ale i tak je to jako v pohodě, že popravdě jsem si myslela, že když bude člověk čekat jako třetí a dvě děti doma, že to bude prostě úplně nesnesitelný, že prostě se to nedá, ale jako dá se to v pohodě. Asi i takový ty mateřský hormony člověka jako trošku nabudí a jako dá se to, takže se toho nemusíte bát, kdo si třeba říká, že má dvě a chce třetí, takových holek mi píše hodně, že jak nás to jakoby napadlo mít ty tři, že kde nastal ten bod zlomu, že jsme si řekli, že chceme tři, my jsme chtěli jakoby od vždycky, jenom jsme čekali na ten správný čas a prostě v každém asi těhotenství to je jiný, že když bylo Gabince předtím rok, tak už jsem otěhotněla s Moničkou a to jsem se na to cítila úplně fakt dobře. A teď, když byl Moničce rok, tak jsem si říkala, to nechápu, jak jsem mohla už být těhotná zase, jako jak jsem to mohla dát. A až když bylo třeba Moničce, já nevím, ty dva nebo ještě před rok a tři čtvrtě, tak jsem si jakoby teprve řekla, že se na to cítím a všecko je tak, jak má být asi časově. Jinak jsme teda docela teďko zdraví, musím zaklepat. Jediná věc, že Monička měla třikrát za sebou zánět středního ucha, což ale neberu jako takovou tu typickou jakoby nemoc, chřipka, rýma, kašel a tak, takový to, co mi přijde jakoby nejvotravnější, ale beru to jako nějaký dědictví po Honzovi trošku, že to nemyslím nějak, Honza za to nemůže samozřejmě, nebo nikdo za to jakoby nemůže, ale Honza prostě trpěl pořád na záněty uší a holky, Gabinka to docela taky měla a Monička teďko taky, že měla Monička. Začalo jí bolet ucho, dostala antibiotika, pak za dva týdny začalo bolet druhý, píchli ho. A když jsem šla na kontrolu s tím druhým jako píchnutým, tak řekli, že zase to první se jí zase nějak zanítilo a že prostě to musí dostat další antibiotika. Už to jinak nešlo, čekali jsme jakoby asi týden, jestli se to samo nezlepší, jsem to vykapávala a tak, aby neměla jakoby dvoje antibiotika za sebou, ale pořád se to jako nezlepšovalo, takže dostala i druhý antibiotika, ale je to takový, sice to jsou antibiotika, ale vím, že jako uší je dobře, že je taková jako hezky spinká v noci, uleví se jí, po pár dnech už je v úplně dobrý náladě, že jsme právě chodili třeba i na chvilku ven, jako vzala jsem ji třeba do kočárku s čepičkou nebo něco takového, ale není to taková ta jako otravná nemoc, kde musíte být jenom zavřen třeba 10 dní doma a trpět. I s tím dítětem, to je úplně na zblázení, to je pro mě něco, co z toho jsem vždycky špatná, když jako je nějaká takováhle nemoc, ale tohle nějak snáším prostě líp, no. Pardon, já vypadám jako úplná tady čarodějnice s tím culíkem, ale prostě se tady jenom tak válím teď. Jinak zítra jdeme s Honzou do hospody, do restaurace Jana Punčocháře. On má tu restauraci u Matě a pak má vedle restaurace stůl Jana Punčocháře. My jsme byli u toho Matě už třeba před 3 rokama a teďko půjdeme k tomu stolu Jana Punčocháře a nevím, jaký to tam je. Představuji si to, že to bude nějaký jako stůl, třeba pro 10 lidí a tam nám bude nosit nějaký degustační menu. Takže to jsem si říkala, že vám asi ukážu, že by to mohlo být tady zajímavý, kdybyste byli jako my takový jako milovníci restaurací a dobrýho jídla. Tak vám ukážu, jaký to tam bude. Často se mě někdo ptá, jestli už mám něco pro miminko a řeknu vám, nemám skoro nic. I si říkám, že už bych to měla asi začít víc hrotit, ale
Jako postýlku máme po Moničce, hnízdečko to můžu koupit na poslední chvíli třeba. Kočárek ten nemáme, z toho jsem trošku nervózní, ale vybíráme z víc jako značek. To uvidíme. Ale teďko jsem si objednávala v Zaře nějaký šaty a už jsem tam neodolala. A vzala jsem. Tady to mám schovan u sebe ve skříni. Neutrální barvy, protože pořád nevíme pohlaví. Vzala jsem tam bodíčka. 62 centiáků. To je vlastně hrozně velký ještě. Na 1 až 3 měsíce, ale miminko se má narodit v teplých měsících. Stejně jako Monička. Ale i tak jsem si říkala, že stejně těm miminkům se spíš dávají ty trika s dlouhým, jestli si to pamatuju dobře. Takže jsem vzala tady bodíčka s dlouhým a tady. To je co? Jo, legíny. Ty jsou zrovna na nejmenší. A ty jsou super, takovýhle ty půldubky, že mají i ukončenou jako nožičku, že tam jim nemusíte dávat miminkům ponožky, ale dát jim bodíčko a přesto takhle ty legíny. Takže to mám. Samozřejmě tady mám hned i něco pro holčičky, že jo, aby jim to nebylo líto, tím jsem vzala tady trika dvě Gant, protože to máme rádi my s Honzou a oni to na nás vidí třeba a Gabinka už říká, já chci taky Gant místo jako vy, takže jsem jim tady vzala takovýhle nějaký trička. Mám schovan, že jim to prostě nikdy k něčemu dám. Tak to je tady můj koutek pro miminko. A ještě vám chci ukázat tu nejlepší věc, co mám já v ložnici, a to je těhotenský polštář, bez kterého bych se nevyspala. A už ve třetím těhotenství mám tenhle. Je to značka Motherhood. Dělají úplně boží věci. A tohle je od nich polštář premium, že je takovýhle jako heboučkej. Asi nejlepší a prostě říkám si, že chci do sebe dát to nejlepší, ať se dobře vyspím. A tak, takže teďko jsem si vzala modrej, protože prostě jsem to cítila, u holek jsem vždycky měla jako nějaký do růžova. Teďko jsem to cítila na modrej, tak uvidíme, jestli je nějaký znamení. Holčičky jsou teďko s Honzy rodičem a my jdeme s Honzou na tu večeři, jak jsem vám říkala, stůl Jana Punčocháře, tady jsme dostali voucher od Ježíška. Je to teda mega drahý. Já nevím, kolik to tam jako vyjde ta večeře, dostali jsme voucher na 5 000, což je teda fakt šílená částka, že sami bychom tam asi nešli za tohle, ale uvidíme, jaký to bude a myslím si, že se spíš bude ještě něco doplácet, že třeba jestli to na osobu stojí 2 600 nebo něco takového, plus k tomu samozřejmě pití, kafíčko a Honza, jestli si dá nějaký pivo nebo tak. Tady mám ještě vysavač, jsem vysávala. Honza má auto svýho sportáka na servisu, takže já ho teďko vyzvednu v práci autem naším druhým a tam ho naberu a pojedeme spolu. Takže se uvidíme asi na té večeři. Beru si tyhle šaty košilový, ty mám ze Zary, já mám skoro všechny šaty ze Zary. Oni prostě tam na ty těhotný normálně sedí, takže jako žádný těhotenský šaty si nekupuju, ale tyhle. To je velikost M-ko, má normální velikost a když jsou to uplejší šaty, tak si vezmu L-ko a sedí to. Kuž se těším. Luny, baby, tan lejuj, tan cerca, como enero y diciembre. Es que parcha teniendo la misma mente. Tu bebé, ponte bien suelta, que sé como tú te sientes. Con las ganas de ser mala y decente. En la madrugada te encanta, cuando el bebé tuyo a ti te canta. En la madrugada te encanta, eres exótica como Fanta. En la madrugada, ven conmigo baby toda la noche. Sé que estás traga, yo también espero que se note. Yeah, yeah baby, presiento que tú eres llamado felicidad, que hasta la cama la ponemos a temblar. Tus padres hablan, pero no saben nada más. Lo que tú sientes conmigo, adrenalina baby dándote castigo. Yeah. Y pues baby pa' que sigo, si no escuchan lo que digo. Es de nosotros saber cómo. Ještě vám chci říct jenom k té včerejší večeři, že to bylo super. My
docela chodíme takhle, nebo dřív jsme chodili na nějaký ty degustační večeře a tady se nám hrozně líbilo, že to byly takový jako pravý jídla, že se tím člověk nají. Ve spoustě restaurací, co jsme byli, tak to bylo takový jako navoněný, malinký porcičky, prostě nepravý jídlo, z čeho by měl člověk pocit, jo, jdu se sem najíst, ale takový jako prostě soustičko malý, co vás ani jako neuspokojí nebo tak, takže tohle se nám líbilo. I jsme se pak bavili s Janem Pončuchářem, který tam přímo byl. Byl hrozně milej, třeba mi odsunul, zasunul židli, fotil se s náma, povídal se s náma a říkal, že on to má rád, prostě tu pravou normální kuchyni, že taky nemá rád tady ty jako něco jako extra. Takže to bylo krásné, moc jsme si to užili a teď už si jdeme užívat tady doma, pohodičku. Tak se mějte krásně, děkuju moc, že jste koukali a uvidíme se u vlogu další pondělí. Tak pa, pa.